Tam znova připomínám, na bod G. A opět si myslím, že se hledem a v pohodě. Jistě. Jistě. Tak do další, kdo má zájem, další, čtverka. Ural, kde je Ural? Ural je u doktora, vidí paletu. Tak třetí pokus, jinou cestou. A opět ta náhoda, a opět Lukáš se nám převádí, chtěl předvést, jak se umývá vůz, ale on se ještě víc zašpinil, nabral si dokonce vodu do kabiny. Tak a pak je to čo?
který má už svoji historickou hodnotu na triálu, je dřív, takže už opravdu, když se mrknu na to, spočítáme si auta, čtvrté, přestáváme při 815. To v té třetí kategorii. Tam jsou Větřesky, je Parlamenta Liavska, Větřeská nežije, no Pragovka nežije, Liavska to taky nefunguje, máme tam jednoho Krakusa, rovněž veterán. Nevidím nějakého nástupce, který by mohl současnit této kategorii, který by se současně vyráběl. Nějaký zahraniční vozidlo přivez se do Česka a stavět na něho hrát opravdu rád a dělat na triálový speciál je jedno daná záležitost. To myslím, že asi bude probíhat údržba těch věcí, no a většinsky se dokázala postupně na druhé zahády prodávat asi Mercedes-Benz mimo, ale zase tato auta už se vyrábí se nová novými motory. A také komplikovanější to je,